Máte slovo. Hezký večer, milí diváci. Vláda nám stále opakuje, že musíme šetřit a že usilovně bojuje s korupcí. Mezi námi, kdyby se skutečně s korupcí zatočilo, ušetřilo by se několik desítek miliard korun a nemuselo by se spořit třeba na důchodech. A otázka zní, nehraje s námi vláda divadlo, když nám tvrdí, že s korupcí doopravdy bojuje? Diskutovat budou. Máte slovo, ale nejdřív ti z vás, kteří už od rána telefonovali do rádia Impuls. Měli podstatně významnější úlohu v těch různých korupčních kauzách, než pouhých účastníků skupiny. Že to vypadá jako, že ti soudci nějak víc zlobí, by se dalo říci, tedy ale v tom hodně špatném. Ale jde o to, vy říkáte, že to je vágní. Ale je víte co? No počkejte, ale my tu zprávu, co my čteme, tak tam nejsou jména. Ale ministři přece, paní místopředsedkyně, dostávají, tady pan soudce pravdu, jestli tam tedy nám řeknete, že soudci ještě více figurují v organizovaném zločinu, že už nejsou jen účastníky, tak buď šla a toto jim podala jako trest. Teď hovoří o konkrétně. Věřila, že to bude realizováno. K čemu si myslíte, že tedy opravdu taková zpráva by slouží? Já se obávám, že neslouží k tomu, aby... Vyšetřovací komisi a že není zájem vlastně velké části za naprosto... členů vlády a poslanecké sněmovny, aby se to vyšetřilo. To říkala paní doktorka Marvanová. Považuji za naprosto absurdní ustavování. Tady už pan Kadleček před 12 lety od té doby se radši vykašlal, víte, na veřejné zakázky. Tomu, tak, abyste něco prosadila. Vážení, bohužel pochybuju. Už jsme přetáhli. Pochybuju. Milí občané, příští týden tady nemůžeme neprobrat, které téma, jestli ho uhádnete. Prohibice, zákaz tvrdého alkoholu. Pokud s ní nesouhlasíte, přijďte, přihlašte se do diskuze, protože tady bude jak ministr Heger, tak další odpovědní úředníci z ostatních ministerstev. Milí diváci, já vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.